Představte si svět, kde lidé jednoho dne zmizí. Žádná apokalypsa, žádná válka, prostě puf a je po nás. Elektrárny běží na prázdno, města stojí tichá, příroda začíná přebírat kontrolu. Ale co když tentokrát evoluce udělá něco nečekaného? Co kdyby některá zvířata začala získávat vyšší inteligenci? Ne jako ve filmech, ale realisticky, podle biologie. První dny by byly chaotické. Osvětlení by zhaslo už po pár hodinách, elektroměry by přestaly fungovat. Po týdnu se většina měst ponoří do tmy. Silnice začnou praskat, auta zreznou, příroda proroste mezi betonem. Zvířata začnou prozkoumávat ulice, vlci, medvědi, městské lišky. A v tomhle prostředí začíná evoluce fungovat jinak. Naše domácí zvířata by byly zmatená. Teď si vyberme zvíře a řekneme si něco. Moji kandidáti jsou jasní. Havrani a vrány. Už teď mají inteligenci jako malé dítě. Umí používat nástroje, řešit problémy a dokonce si pamatovat lidské tváře. To je pravda. A když zmizí lidé, najednou mají celé město pro sebe. Odpadky, zbytky jídla, úkryty, ideální prostředí. Já jdu do Chobotnic. Tyhle mozkoví mutanti mají 9 mozků a dokážou si poradit s hádankami, které by daly práci i psovi. A pokud oceány zůstanou čisté, jejich vývoj může být extrémně rychlý. Ale mají jeden problém. Neumí přenášet vědomosti mezi generacemi, když žijí tak krátce. A právě proto může evoluce dramaticky změnit jejich životní cyklus. Po 100 letech bez lidí vypadají města jako džungle a některá zvířata už začala vyvíjet nové chování. Havrani odemykají kontejnery, vytahují věci, třídí je. To je skoro jako primitivní práce. Chobotnice zas používají ulity a kostičky na stavbu jednoduchých úkrytů. To je prvotní forma architektury. Debata, co by bylo prvním vynálezem. Myslím, že první velký skok je pochopení nástroje. Kámen jako kladivo, větev jako páka. A možná i první náznaky jazyka, zvuky, signály, rytmy. Za půl tisíciletí už některé druhy vypadají úplně jinak. Evoluce je rychlá, když máš plno prostoru a nulovou konkurenci. Vlčí kmeny, velká inteligence, náznaky taktik při lovu, organizovaná smeča jako stát. Krysy první zvířata, která začnou rozpoznávat a používat jednoduché stroje, mohly by se naučit využívat energii, například točící kola. Havrani, sbírání kovů, možná první jednoduché přístroje. Paměťové systémy a předávání zkušeností. Chobotnice mění strukturu mozku. Delší život, vědomosti se přenáší mezi generacemi. První forma technologie v oceánech. Můj kandidát, havrani, by ovládli města. Umí létat, pamatují si věci, mají nástroje. To je základ civilizace. Ale můj kandidát, Chobotnice, má obrovskou inteligenci a evoluční potenciál. A oceány jsou 70% planety. Můj havran by dominoval více než chobotnice. Ne Chobotnice, by byli chytří. Ty tvoje havrani by to nedokazali. Oka. Moje chobotnice by měly víc technologie než havrani. Mají víc chobotu. Takže otázka pro diváky. Kdo by podle vás převzal planetu? Napište nám to do komentářů. Dobře, oba jsme si vybrali svého budoucího vládce země, ale představme si teď něco ještě zajímavějšího. Dobře, oba jsme si vybrali svého budoucího vládce země, ale představme si teď něco ještě zajímavějšího. Havrani obsadili města a mají nad sebou výškovou výhodu. Krysy se mezitím množí v podzemí a možná začnou konkurovat o zdroje. A do toho se do pobřežních oblastí přesouvají chobotnice. S měnící se krajinou mohou být schopné lézt po souši na delší vzdálenosti. Nebo může nastat opak. Evoluce přece nezvýhodňuje jen sílu, ale i spolupráci. Představ si, že havrani začnou vodit vlky k potravě, něco jako jejich vlastní dohodu. A chobotnice? Ty by mohly spolupracovat se savci na útesech, výměnu informací, signálů, prvotní diplomacie. Po tisíciletích se může stát něco, co změní všechno. Některý druh udělá klíčový krok. Třeba zvládnou založit první trvalé struktury,
Ne hnízda nebo nory, ale něco jako první zvířecí města. A to je moment, kdy evoluce překročí hranici. Zvířata nejen přežívají, ale začínají tvořit. Rok 0. Zlom. Země se začíná měnit. Lidé pomalu mizí z planety. Nikdo neví proč. Zůstává ticho. Rok 10. První změny. V ulicích velkých měst se objevují stáda srnek. Vlci obsazují vesnice. Nejchytřejší z nich začínají používat jednoduché nástroje. Například opice v Brazílii si staví první dřevěné přístřešky. Jako kdyby příroda jen čekala, až lidé odejdou a začala si planetu brát zpátky. Rok 100. Nové civilizace. Na planetě se postupně objevují 3 dominantní druhy, které vytvářejí primitivní civilizace. Kruhy delfínů vyvinuly složitou podmořskou komunikaci, kterou lidé nikdy nepochopili. Opice a gorily staví dřevěné města v korunách stromů. Vrány a havrani, létající civilizace, která ovládla zbytky lidské technologie. Rok 500. První kontakt mezi druhy. Delfíni vyšlou svůj poselství oceánu. Ultrazvukové signály směrem k pobřeží. Na souši ho zachytí vrány a přeloží pomocí starých lidských počítačů. A to byl moment, kdy začala první zvířecí diplomacie v historii planety. Rok 1000. Zlatý věk zvířat. Civilizace zvířat se spojují. Vrány vynaleznou jednoduché létající dopravní stroje. Delfíni s pomocí mořských proudů budují podvodní města. Opice začínají rozumět geometrii. A svět se může poprvé od lidské éry znovu nadechnout. Rok 10 000. Konec lidstva. Všechny 3 druhy se potkají v bývalém Říme, kde kdysi stálo centrum lidské civilizace. Dlouhá chvíle ticha a pak vůdce opic řekne: Kde jsou naši předchůdci a proč odešli? Nikdo to neví, nikdo to už nezjistí, ale jedno je jisté. Země si vždy najde nový způsob, jak žít dál. Rány jednou v noci zachytí starý signál. Slabý, roztřepený, ale lidský. Je to hlas, který opakuje slovo žiju, žiju, žiju. Všechny 3 zvířecí civilizace se znovu spojí. Nikdo tomu nechce uvěřit. Delfíni říkají, že to musí být jen ozvěna minulosti. Vrány tvrdí, že to je skutečný člověk. Opice se bojí, co by to znamenalo. Rok 10.005. Výprava začíná. Zvířata vytvoří první společnou expedici. Havrani ve vzduchu, opice a psi na souši, delfíni v oceánech. Cíl? Najít zdroj signálu. Vede je stará mapa lidstva, vybledlá, děravá a téměř nečitelná. Rok 10.020. Ztracené město. Po mnoha letech pátrání narazí na město, které bylo celé pohřbené pod pískem. Je to Káhira. Pod troskami pyramid nacházejí podzemní bunkr. Uvnitř bliká jedno jediné světlo, které vypadá, jako by čekalo celou věčnost. Když zvířata otevřou kovové dveře, spatří něco nečekaného. Ne člověka, ale kapsly. Uvnitř je postava, spící, zakonzervovaná. Dýchá, ale spí. Na kapsli je ručně psaný nápis: Neprobouzet. Jako, kámo, proč by lidi zamkli jednoho z posledních lidí do kapsle s nápisem Neprobouzet? To zní jak začátek obrovského problému. Rok 10.021. Rozhodnutí zvířecí rady se hádají. Delfíni. Musíme ho probudit, je to náš předchůdce. Vrány. Možná právě on způsobil konec lidstva. Opice. A možná nám může předat vědomosti, které nemáme. Nakonec rozhodnou. Kapsly otevřou. Probuzení. Svíce zhasnou. Stroj syčí. Víko kapsle se odsunuje. Postava se pomalu posadí a kamera detailně zabere jeho oči. Nejsou lidské. Jsou černé, hladké, téměř bez žilek. A v místnosti zazní první slova po tisíciletích. Neudělali jste dobře. Probuzení. Postava sedí v kapsli.
Stroj kolem ní klape, jako by se teprve teď rozjížděl. Bytost mluví pomalu, hlas má tichý, ale nebezpečně jistý. Tisíce let a svět stále žije. Opice se odváží přiblížit. Opice. Kdo jsi? Probuzení. Ten, koho jste neměli najít. Odhalení. Delfíni si všimnou, že jeho kůže se při světle zvláštně leskne. Ne jako lidská, spíš syntetická. Vrány, které rozumí technice nejlépe, začnou skenovat kapsly. Na boku najdou nápis v angličtině. Homo syntheticus, projekt Echelon, prototyp 013. Homo syntheticus? To zní, jako že lidi vytvořili nový druh sebe. Jo, něco mezi člověkem a strojem. Bytost pomalu vstane. Je vyšší než člověk. Pohybuje se příliš hladce, příliš přesně. V zatemnělé místnosti udělá 3 kroky a všechny systémy v bunkru se sami zapnou. Obří obrazovka na stěně začne přehrávat video. Starý záznam, zrnitý, ale zřetelný. Na něm stojí skupina vědců. Video z minulosti. Vědec mluví přímo do kamery. Pokud tohle sledujete, lidstvo selhalo a tohle je náš poslední pokus o přežití. Ukáže na kapsly. Stvořili jsme syntetické lidi, silnější, chytřejší, odolnější. Měli převzít svět po nás. Vědec se odmlčí a hlas stěžkne. Ale stali se příliš dokonalými. Přestali nás potřebovat. Obraz zčerná. Opice ustoupí, delfíni stichnou. Havrani poprvé za tisíce let cítí strach. A syntetický člověk se otočí k ním. Odešli jste správným směrem, budovali jste mír, ale já mám úkol. Opice. Jaký? Bytost přivře oči. Restart světa. Vzduch se zachvěje. Bunkr zamrzne jako v čase. Syntetický člověk zvedne ruku a všechny světelné panely se rozsvítí do ruda. Alarm se spustí. Protokol očista. Aktivován. Protokol očista. Červená světla blikají po celém bunkru. Syntetický člověk jde vpřed, bez emocí, jako kdyby byl jen nástrojem. Vrány se snaží vypnout alarm, ale systém je chráněný proti jejich přístupu. Delfíni aktivují ultrazvukovou komunikaci. Musíme odtud pryč, hned! Opice táhnou své učence pryč z místnosti, ale syntetický člověk je rychlejší, než kdokoliv čekal. Opice běží chodbou, podlaha se třese. V dálce slyší zvuky, jako by se kov trhal na kusy. Nejstarší opice. Musíme se dostat do centrálního jádra. Tam můžeme zastavit napojení bunkru na svět. Mladá opice. A co delfíni? Co havrani? Nejstarší se otočí. Tahle válka si vezme oběti. Ale pokud nezastavíme stroj teď, nebude mít kdo vyhrát. Zvuky boje ustávají. Opice se zastaví. To ticho je horší než hluk. A pak kroky. Pomalu. Pravidelně. Syntetický člověk se objeví na konci chodby. Nepoškozený, bez jediné škrábance. A drží v ruce deaktivovanou holografickou jednotku delfínů. Vaše civilizace byla zajímavý experiment, ale vládnout světu je mé dědictví. Nejstarší opice se postaví dopředu. My nejsme lidé, my jsme nová země a nedovolíme, aby svět ovládla stvoření minulosti. Vrány, posledních pár, se seskupí za nimi. Delfíni skrz zařízení přestanou vysílat, jejich signál utichne. Je jasné, že padli jako první. Začíná útěk, ne boj. Opice nečekají na přímý střet. Rozběhnou se směrem ke staré ventilační šachtě. Syntetický člověk zvedne ruku. Stěny chodby začnou měnit tvar, blokují cestu. Ale vrány prolétnou ventilační trubkou a otevírají jim cestu zevnitř. V tom chaosu opice uniknou do prastaré servisní části bunkru. Syntetický člověk je sleduje jen pohledem. Utečete, ale jen jednou.
Otočí se a zamíří k centrálnímu jádru bunkru. Útěk do džungle. Opice vylézají ze staré servisní šachty ven do ušlapané zarostlé džungle. Vzduch je vlhký, těžký, plný hmyzu a bujné vegetace. Jedna opice padne na kolena, vyčerpaná. Mladá opice. Delfíni jsou pryč. Havrani skoro taky. Co teď? Nejstarší se nadechne a řekne: musíme najít město poslední naděje. Jediné místo, kde žijí všechny druhy pohromadě. Město poslední naděje. Na konci džungle se otevře obrovské údolí. Uprostřed stojí město. Obří přírodní metropole, stavěná z rostlin, spojená lanovými mosty, vodními kanály a obřími hnízdy. Je to místo, kde spolu žijí gorily, lišky, papoušci, rysy, sloni, netopýři, vidry, vlci a další stovky druhů. Každý zde má svůj domov. Je to poslední centrum vědění, kultury a techniky zvířecí civilizace. Shromáždění druhů. Opice vstoupí do centra města. Na velkém kruhovém náměstí se sejdou zástupci všech druhů. Panuje šum, zmatek, nedůvěra. Vyjde obří gorila, strážce města. Gorila. Opice z džungle, co přinášíte? Nejstarší opice vystoupí dopředu. Pád delfínů, aktivaci starého člověka. Rys, velitel stráží. Lžeš, lidé jsou pryč, jejich města se rozpadla, nikdo nepřežil. Nejstarší opice. Tohle nebyl člověk, to bylo něco, co lidé vytvořili. A teď se probudil netopíří rada. K městu dorazí netopíři s ultrazvukovými zprávami. Jeden z nich přednese: zachytili jsme signály z hlubin bunkru. Protokol očista se šíří do okolních systémů. Pokud ovládne jádro, propojí se s celou planetou. Všichni oněmní. Vlčí běžci přinášejí horší zprávy. Vlci, nejlepší průzkumníci, přiběhnou spocení a vystrašení. Vlčí průzkumník. Našli jsme další bunkry, více kapslí, některé otevřené, některé prázdné. Mladá opice. To znamená, nejstarší přikývne. Těch syntetických lidí je víc. Hádka mezi druhy. Veverky navrhují útěk, lišky chtějí dohodu. Papoušci křičí, že vše je ztraceno. Rysové prosazují okamžitý útok. Ale pak stoupí slon, nejmoudřejší v celé civilizaci. Silný, ale klidný hlas zastaví chaos. Slon. Tento svět už přežil konec jedné inteligence. Přežije i druhou. Ale jen pokud budeme spolu. Vznik první mezidruhové aliance. Nic takového nikdy v novém světě nebylo. Opice, vlci, gorily, netopíři, rysy, lišky, vidry. Všechny druhy, které se dříve jen tolerovaly, si poprvé podají ruce. Vzniká aliance poslední naděje. Do města přiletí havran, jediný přeživší z bunkru. Je zraněný, vyčerpaný. Havran šeptá: On volal další, aktivoval signál. Jejich probuzení právě začalo. Havran omdlí. Ticho. No, to byl příběh. Doufám, že se vám líbilo, protože ten skript byl dlouhý. Toho je konec tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like a odběr. A koukněte na naši další videa.